Edo, ty jsi říkala, že umíš hrát šachy. Jistě, že umím. Byla jsem mistryně školy. Proč? Máš chuť si se mnou zahrát? No, já to moc neumím. To nevadí, Nuťa si. Budu tě šetřit. Pojď, dáme si partičku. Co děláš? Málem se do mě vrazil. Jak co dělám? Ty jsi mi nedal přednost v jízdě. Já? To ty jsi mi nedal přednost v jízdě. Já jel po hlavní. Tak pojď se podívat. Na sloupku je... stopka. Tak vidíš, že jsem měl pravdu. Tak já jedu koněm na C6. Koněm na C6? Promiň, to bude. Tak já jdu střelcem na tohle poličko. To je mat? To znamená, že jsem vyhrál? Ano, vyhrál. Dáme si ještě jednu partii. Teď máš černý ty. Možný? Ale já za to nemůžu. A kdo asi za to může? Vždyť já jel na hlavní. To je omyl. Já jela na hlavní. Pojď se podívat, sportiáku. Schválně, kdo je tady pitomý? Určitě tam je značka. Co? Je tam stopka. Alespoň, že to přiznáš. Promiň, moc se omlouvám. Vůbec nechápu, jak jsem to mohla přehlídnout. Mám zavolat policajty? Vypadá to tak, že koloběžka je v pořádku a mě taky nic není. Já jedu na trénink, tak čau. Ahoj. Co děláš? Já měl na sloupku značení hlavní silnice, nekecám. To není možný, teď ta značka je tamhle. Pojď se podívat. Tady je... stopka? Teď to říkám, přednost si měl dát ty. Blonde, to bude mastný. Máš zlomenou nápravu. Vypadni odsaď, jdi si koupit dudlík. Věž na H5 a beru ti koně. Bohužel, nedá se nic dělat. Věž na H5? Tak to je prohraný. Promiň. Zkusím ti vzít střelcem, tedy toho běžce. Ale to je mat? To není možný. Měla jsem ti na lopatkách. Hezké dopoledne, milí přátelé. Omlouvám se, že ruším, ale máme hlášenou nehodu na křižovatce u parku. Zranění nejsou, za to škoda na majetku bude veliká. Čau, šéfe. Normálně, Blond nedal Zevlounovi přednost a naboural do ní. To bylo dneska už po třetí. Naboural si do Zevlouna? Jo, protože jsem přehlídl stopku. A víš vůbec, co má dělat řidič, když vidí stopku? Jasně, musí zastavit a teprve, když nic nejede, může jít do křižovatky. Myslím, že situace je jasná. Odpoledne si vás pozveme do centrály kvůli hlášení, ale teď se postarejte o auto, ať neblokuje provoz. Mě zní pořád v reprácích jedna pájová věta. Auta si, a nemůžeš mít nějakou technickou závadu? Zajet si do servisu? Nemyslím. Pája říkal, že to bylo dneska už po třetí. Nezdá se vám, že by bylo dobré se ho zeptat, co měl přesně na mysli? No jo, Auťasi, to máš pravdu, já to otočím. Nám se stalo to samý. Ráno do mě málem naboural tadyhle bonbon. Já jsem taky přelídl tu stopku. Asi za hodinu narazila balerína do sportáka. Tvrdila, že si myslela, že je na hlavní.
To je zvláštní. Děkuju kluci za ochotu. Mějte se. Šéfe, nechal jsem si poslat protokol k osazení značek na křižovatce. Zjistil jsem hodně zajímavé věci. No povídej. Jsou na ní prohozené značky. Hlavní pozemní komunikace je na místě stopky a naopak. A nemělo by se to prohodit zpátky? Kolegové už tam vyrazili. Ale kdo to mohl udělat? Tak já vám tedy něco řeknu. Včera Blond celý den mil za trest značky na křižovatkách. Řekl bych, že to by mohl být klíč k našemu případu. A kluci, jdete jako na zavolanou. Posaďte se. Blonde, co jsi dělal včera? Včera jsem měl značky na třech křižovatkách a tady Zeblon mi pomáhal. Jo, to je pravda, můžu to potvrdit. Na jedný z těch křižovatek nám ty značky spadly na zem. Vážně? A nebyla to ta křižovatka, na které jste dneska bourali? Já myslím, že jo. No, odnesli jsme je stranou, umyli a vrátili zpátky. Už víme, proč se dneska stalo tolik nehod. Jo, a proč? Protože vy jste omylem vyměnili dopravní značky. Řidiči, kteří touto křižovatkou jezdí denně, jeli po paměti. Jenže řidič nesmí jezdit po paměti, protože nikdy neví, kdy mohlo dojít ke změně značení. Prostě značka platí na silnici vždycky. Žádná výmluva nikomu život nevrátí. Tak tohle jsem ještě nikdy nezažila. Šéfe, co s nima hodláš udělat? Zevloun s Blondem se vytrestali sami. Minimálně týden si nezajezdí. Nic horšího už je potkat nemůže. Kluci, zítra se u nás stavíte a se píšeme protokol. Ano? Může mít? Jo. Tady je vidět, jak může být lehkomyslnost, nepozornost a lajdáckost nebezpečná. Tak a teď nemáš šanci. Všechno je jištěné, zabezpečené, chráněné. Zkusím jít dámou na B6. To je mat? Zase mat? Konec, nehraju. Šéfe, to není možné. Třikrát jsme hráli a já třikrát dostala mat. Co? To je partie, kterou jsem právě teď prohrála. Já si jenom přehrával. Jo tak, takže ty si do počítače zadával moje tahy a SMS-kou si Noťasovi posílal tahy, které vygeneroval počítač? Takže já jsem hrála proti počítači?